Takže čus, rázité žaluty, já vás vítám u dnešního videa. Dneska se tady zaměříme trochu víc na ty karty, které byly odhalené při včerejším launchi, nebo spíš právě ne launchi, ale odhalení nový expanze do Hearthstoneu Devičů, která začíná rok Havrana. A bude to poměrně hodně zajímavý, protože my strašnou spoustu karet nemůžeme posuzovat jenom tak, jak jsou, ale musíme je tady začít srovnávat i s kartama, které aktuálně zůstávají na standard formátu, protože spousta karet ze standard formátu odchází s tím, jak rotují standardní roky. O čem jsme se už vyprávěli xkrát různých jiných videí. Takže nebudeme dále otálet, pojďme se podívat na ty karty, které vlastně teď vycházejí. A na konci videa vám ukážu nějakou pořádnou animačku toho, ať se kouknete reálně na to, jak ty karty vlastně jako vypadají. Takže úplně první kartou, na kterou se dneska podíváme, tak je pravděpodobně nejslabší z nich, a to je Azalina Soul Thief. Zase doma je 3-3, která má Battlecry takovou, že vymění vaši ruku s kopií. No, vymění vaši ruku. Prostě velice zjednodušeně řečeno zahodíte karty, nebo spíš prostě vám karty zmizejí z ruky a vezmete si do ruky kopii oponentovi ruky. Tak kromě toho, že teda ta karta vypadá jako boss z nějakého Dark Souls univerza, tak má teda úplně strašlivý staty a tím pádem bychom tady museli mít nějaký efekt, který by byl úplně neuvěřitelný. No a když se nad tím pořádně zamyslíte, tak já teda vidím tady nějaký potenciál pro tuto kartu, a to rozhodně v tom, že v případě, že hrajete proti nějakému kontrolnímu balíku, hrajete třeba klasický příklad bývá kontrol jako mirrorů, v obráceně, mirror kontrolů, třeba kýbloci, nebo to bývají big priesti a tak dále, tak třeba představa, že zahrajete celou ruku brzo ve hře, a pak zahrajete Azalinu a vezmete si najednou jako všechny karty, co má protivník v ruce. To je úplně brutálně přesílený, takže tady spíš jako strašně záleží na tom, jaká bude meta a jestli tady vůbec bude šance si tu Azalinu zahrát, protože začínám se jako čím dál tím víc nad tou kartu jako uvažuju a jak jsem jako na začátku říkal, že to je nejslabší z nich, tak tím víc mi napadá možností, kdyby se tato karta dala jako hrát, protože a pokud se tady prostě stane něco takového, že protivník má 9 karet, vy zahrajete 2, co máte na ruce, a pak se dáte Azalinu se 7 karet, tak to musí být úplně jako strašlivý. Zvlášť pokud soupeř nemá vlastní Azalinu, anebo nemá nějaký způsob, jak se dostat jako zpátky do hry. Takže rozhodně zajímavá a celkem jako brutální karta, kterou teda naštěstí drží na zpátek jenom to, že má hrozně špatný staty, což ale možná u toho Battlecry efektu je úplně jedno, to by mohla být klidně i jedna jednička. A kromě toho tak teda taky to, že to je legendárka za 7 many, což je hrozně, hrozně drahý. A tak nějak to přirovnává ke kartě, jako je třeba Linessa, kdy prostě pokud nemáte dobrý setup, tak ta karta nedělá vlastně vůbec nic. V každém případě myslím, že Azalinu určitě uvidíme, minimálně na nějaký kompetitivní scéně, kdy by to mohlo být zajímavý právě do těch mirrorů, těch kontrolních balíků na ledru proti agresivním paladinům a podobným havětím, tak si myslím, že to asi nebude úplně ideální karta. Pumpkin Peasant tak je první Worgen z této expanze, je to za 3 many 2/4, která má lifesteal, a Worgeny fungují tím způsobem, že kdykoliv je máte na ruce, tak swapnete jejich útok a životy a ještě se teda transformují, což ale prostě pro aktuální jako naše potřeby není důležitý a uvidíte to potom na konci toho videa. Co je na tom Pumpkin Peasantové zajímavý, je to, že vy si můžete celkem jednoduše spočítat, co to bude za kartu, kdy ji budete hrát. A úplně jednoduše tady můžete asi dopočítat to, že a když začínáte, tak se ta karta transformuje, a když budete hrát, když budete mít druhý kolo, tak se ta karta transformuje a transformuje znova, takže je z toho znova 2/4. Tohle je celkem smutný, jestli máte coin, protože byste normálně chtěli asi coinovat 4/2 s lifestealem. Nicméně zase je to takový jako hodně k zamyšlení, protože 2/4 s lifestealem za 3 many není tak úplně jako špatná, i když je teda pravda, že jsme tady měli jako lepší karty. A vzhledem k tomu, jaký to má staty v obou dvou těch formách, tak to pravděpodobně nebude moc dobře hratelná karta a bude to spíš
výborná karta do arény, kde se budete moct vybrat právě jakou verzi si tady zahrajete, jestli potřebujete tradovat dva malý miniony, což typicky v aréně bývá cenější než 4-2, anebo naopak prostě potřebujete skupeře zkusit zabít, protože třeba nemá ping damage na to, aby vám dal dva do vašeho pezanta. To by možná v každém případě velmi zajímavý. Dohlavně se dočkáme i karty, které se tam formují na stole. To by mohlo být jako velice silný, protože typicky třeba s transformací v Magicu, tak se ztrácejí veškerý damage counter, který na té kartě byly. Takhle to je prostě normální karta, která se tam transformuje jednou ve vaší ruce a tím to skončí. Pezant rozhodně velice zajímavá karta, ale asi ji moc kompetitivně jako neuvidíme. Tak, Bakudemon Eater, tak je teda výrazně zajímavější karta a to kvůli tomu, že je to za 9 many 8-7-8, která na začátku hry, což je teda taky nový keyword, start of game, který tam předtím nikdy jako nebyl, tak na začátku hry, pokud váš balík má pouze karty, které stojí lichou manu, tak se upgradenete hero power. Je to jedna z těch věcí, kterou určitě už znáte z předchozích expanzí. Já jsem si samozřejmě zapomněl připravit, takže vám to ukážu ještě jednou v rychlosti. Hnedka jak ten obrázek najdu. A funguje to vlastně tím způsobem, že úplně přesně kopírujete abilitu, kterou mělo kdysi dávno čistě karta Trueheart, nebo respektive tu abilitu to má pořád, akorát je to karta, která je na wild formátu. Takže upgradenete si vaši abilitu na jednu z těchto abilit velice v rychlosti. Priest má dvojnásobný heal, takže healuje 4, Orguna má 2 degry. Šaman tak si discoveruje totem podle vlastního výběru každý kolo. Když budete chtít, Soul Tap nedává damage, Tank Up dává 4 armory, Silverhand tak vyvolává 2-1 jedničky, a Fire Blast dává za 2, Ballista Shoota Hunter dává za 3 a Darship Shift tak má plus 1 armor a plus 1 útok, což dělá z toho taky jedna z těch nejsilnějších abilit, které jsou. Tak, co je na té kartě zajímavý, tak je teda kromě toho, že ty hero powery jsou jako velice známý už hodně let, co se Justicar hrál, tak jsou některé změny na standard formátu, který by mohly Bakua posunout do hratelné verze. A jedna z těch verzí tak je třeba Fiery Vorexa. Že Fiery Vorexa původně stála 2 many, což je sudá mana, teďko najednou stojí 3 many a když se nad tím pořádně zamyslíte, tak všechny dobrý karty pro Variora s některýma výjimkama, jako je třeba Kurkrona, což nejsou moc jako kontrolní karty, tak by se do toho balíku mohli nacpat a tím pádem by nám tady mohl opět vzniknout nějaký starý, dobrý tank up kontrolní Varior, právě i se Sekerama a s Bakem jako s takovou boss kartou nebo s boss minionem. S jedním teda drobným problémem a to je to, že Baku má hrozně špatný staty na to, kolik stojí many. Myslím, že to mohla být klidně 10, že by to nedělalo jakoby vůbec žádný problém. To, že je tu Beast, je příjemný, protože jste si ho mohli vytáhnout doteďka kurátorem, bohužel Karazhan rotuje pryč do wild formátu, takže je to spíš ta wild formát. No a na wild formátu máte Justicaru, takže je to tak potom takový jako trochu smutný v tomhle tom, kdy vy vlastně s tím Beastem jako neuděláte pořádně nic, pokud nám tam nepřijde nějaký tutor, takže uvidíme. Bylo by asi lepší, kdyby to bylo drak, ale chápu, že draků už nám vyšlo spoustu a že taky brzo bych chtěl začít trošku tlačit nějaký jiný balíky, protože jinak by to bylo pořád do kolečka jedno a to sami to nechceme. Tak, Militia Commander je jedna ze dvou karet, které obsahují nový keyword a je to Rush. Rush funguje tím způsobem, že pokud tu kartu zahrajete na stůl, tak má normálně charge, ale s tím rozdílem, že nemůže to kolo útočit na protivníkovou face. Takže můžete s tím tradovat miniony a that's it. A od dalšího kola se to chová jako jakýkoliv jiný minion. Co to znamená? Rush je nerfnutá charge, což je přesně keyword, který jsme asi chtěli, protože charge je strašně neinteraktivní mechanika, která způsobovala to, že tady jsou balíky, jako jsou Piráti, Fixantr, mostly teda Piráti, kdy prostě to byl fakt balík, který na tom jako stál a končil. Tak Militia Commander i karta, která bych řekl, že je opravdu jako dost silná, jenom je otázka, jestli tady dokáže vzniknout nějaký tempo warrior, který dokáže využít.
Miliže Commander je totiž za 4 many 5-5 v prvním kole, co jich zahrajete, která může tradovat miniony. A od toho dalšího kola, tak je to prostě akorát 2x podle toho, kolik vám zbylo životů z toho prvního útoku. Já si myslím, že to je poměrně dost silná karta na první pohled. Na druhý pohled tak přesně se z toho stává špatný minion, který za ty 4 many není úplně jako ideální. A možná, že zůstaneme u nějakých klasik, jako je třeba Frotting Berserker a možná zase takové okrona a další věci. No a když se tady třeba zamyslíme nad tím, jaký karty zůstávají právě tempo Warriorovi, tak třeba Ghoul rotuje atd. Takže já si myslím, že ten Militia Commander by nemusel být vůbec špatný a že tohle to bude jedna z těch karet, který z těch prvních, co jsme viděli, se bude fakt hrát. Minimálně prvních pár dní, ať se otestuje, jak moc dobrý to bude, ale myslím se, že ji fakt uvidíme. Phantom Militia. Phantom Militia je druhá karta z nové expanze, která má nový keyword, a to je Eco. A Eco funguje tím způsobem, že když tu kartu máte na ruce a zahrajete ji, tak ji můžete zahrát kolikrát chcete, dokud na to máte manu. That's it. Za 3 many máte tím pádem 2-4 taunt, za 6 many máte 2-4 s tauntem a tak dále. Případně třeba pokud máte 9 many, anebo jestli třeba máte k tomu nějaký zlevňovací, nechci říkat spell, ale spíš nějaký zlevňovací, nějakou kondici. Teď mě napadá třeba summoning portál, tak summoning portál, přes portál to můžete zahrát třeba 8x, akorát tam to nemáte úplně místo. Takže, asi tak. Jak to teda funguje? Funguje to tím způsobem, že vždycky, když tu kartu máte na ruce, tak vám normálně zabírá na ruce slot, s tím, že automaticky hnedka potom, co ji zahrajete a Phantom Militia hitne board, tak vám zůstává na ruce jakoby to Eco, ta kopie té karty, což se zase ukážeme na konci videa. A je to poměrně zajímavý v tom, že ta karta má i v lead game nějakou value, protože třeba když se na tím zamyslíte v aréně, tak v aréně za 3 many 2-4 taunt není taková tragédie, to je celkem jako průměrný až mírně nadprůměrný minion, ale v lead game je to úplně k ničemu. Ale když v lead game máte ty miniony 3, tak najednou jako z jednoho top decku máte 3 karty, to není vůbec špatný a je to celkem jako silný power creep na některé klasické karty, které ve hře teďko vydáme. Tak co k tomu jako dodat? Já si myslím, že ta karta se hrát na standardu nebude, protože i přes Eco je moc jako slabá. Jsou tady výrazně silnější karty a myslím si, že zrovna jako do některých agresivních balíků, tak se určitě najdou výrazně lepší verze How long can this go on? A tak dále. Tak Gen Greymain tak je další legendární karta, která je neutrální, která má zase abilitu na začátku hry, která se provede jenom jednou. A to je to, že pokud váš balík má pouze karty, které stojí sudou manu, tak vaše abilita stojí 1. Už vám nebudou fungovat žádný shenanigans s Razu a tak dále, s Anduinem, protože tohle to funguje jenom na starting hero power. A v případě, že jste třeba v průběhu hry změnili hero abilitu, nebo jste změnili hrdinu, který má právě tu jinou hero abilitu, tak se vám to reverte naspátek do vaší startovací hero powery. Funguje to vlastně úplně stejně, jako fungovaly vždycky přesně tyhle ty akce s hero powerem, který jsme právě zkoušeli s Justicarou, s Finlim a tak dále, takže prostě funguje to na starting hero power a that's it. A doufám, že to nebude fungovat jinak se z toho asi zblázníme úplně všichni. Je to hratelný? Je to rozhodně hratelný. Stojí to za to? To je otázka. Zrovna v takovémhle balíku byste asi spíš chtěli mít hodně různorodých karet, protože třeba do agresivního balíku tak chcete lichý karty a jediný, co vám tam jakoby by mohlo vadit, tak je Keleset. Na druhou stranu možná, že se tady dočkáme nějakého balíku, který by takhle mohl fungovat. Ono teda úplně upřímně říct, jak se mají počítat karty podle toho, která kolik stojí a stavět z toho balík, tak teda je velice náročný, takže bych to asi nechal na jindy. Tak, a to by snad měly být teda všechny karty, které jsme odhalili z nové expanze. Já to pro jistotu ještě jednou čeknu a tím pádem se můžete prostě už později stěšit na to, co nás čeká v těch dalších kartách. Takže ještě jednou. Gen Greymane, Phantom Militia, Militia Commander, Bakuda Moon Eater, Pumpkin Peasant a Azalina the Soul Eater.
Jaká z těch karet se vám nejvíc líbí a na co se těšíte z Witchwoodu? Napište mi do komentářů, já se to hrozně moc rád přečtu a užijte se tady tuhletu ukázku nových herních mechanik. Díky moc. Defend the gates! To me! Our vigil should never end. Our vigil should never end. Our vigil should never end.